František Alexandr Elstner Saharou a pralesem Část čtvrtá Čtyři horké cesty Na rozsáhlém tržišti v kolom Béšaru ustal život. Prodavači sklidili zboží a šli se najíst a vyspat. Řidiči nákladních automobilů leží pod svými vozy, je tam stín. I pes teď hledá někde chládek v podloubí hliněných domů s plochou střechou, pod slukem palem a nebo jenom zazí. Vcházíme do malého hotelu slepeného z hliněných cihel, betonu a palmových kmenů. Sejdou se tu v poledne a večer zdejší Evropané, jak říkají bílým lidem afričané, domorodci. Důstojníci, lékárník a lékař, úředníci z pošty, z radnice a z banky, obchodníci a mniši, členové misionářských řádů. Narodil jsem se v Číně, v Šanghaji, vypravuje technický šéf, když jsme našli svůj stůl. Pracoval jsem v Indonésii, na Cejloně, na Jávě, v Indii, v Iránu a tady jsem prozatím skončil. Evropu neznám. Nedovedu si ani představit takový krásný život, jako vy tam máte. Všude dostatek zeleně a vody. Jenom nevím, jak bych přežil vaše zimní mrazy. Mně je někdy zima i tady, hlavně v noci. V noci na saháře jsou velmi chladné, však to za týden poznáte. Za týden? Chceme zítra vyjíždět, namítám překvapeně. Usmál se. Jejich společnost dostala z Alžíru rozkaz, aby nás na cestu do Gao zařadila do skupiny několika vozidel, vedených spolehlivým vůdcem. Zbloudili byste, vysvětluje. Před válkou byla na každých deseti kilometrech balisa orientační boje natřená červeno-bíle, aby ji viděli také letci. Ve vzdálenostech denních jíst jsme zbudovali silné plechové stany a na několika místech pracovaly rádiové stanice. Dnes je mezi Reganem a Tesalitem rádio jenom v Oalenu a v Bidonu 5. Telegra Telegrafista v Oalenu ztratil nedávno zdravý rozum. Přestal vysílat. A když jsme tam dojeli, seděl na bedně a držel v ruce odštěpek dřeva s provázkem a hnut, ohnutým z, z, špendlíkem. Zdálo se mu, že je u moře a loví ryby. Zbláznil se tam z té samoty. To se stává, ale už je zase zdrav. Až dojedete do Gao, stisknete mu ruku, pracuje tam u rádia. Vy skončil oběd, rozkládáme na stole přehlednou mapu saharských pist. Ta nejvýchodnější, málo známá, jde napříč Libýskou pouští do oázy Muzuchu, Muzurchu, potom na Gatrun, do pohoří Tibesty a k Čatskému jezeru. Až do Muzurchu jsme dojeli už v roce 1933 v Malých Ajrovkách. <kly> Proč nejedete do Sudánu hogarskou pistou? Kladne mi otázku muž narozený v Šangaji. Je dobře sízná a jde většinou pevným terénem. Tím směrem jezdí mnoho automobilistů do Nigérie, do Keně a do Jižní Afriky. Zavedla by nás příliš daleko na východ. Proto jedeme do Gao a kolem Nigeru na Niamey. Nevíte, v jakém stavu je teď směr z Maroka do Dakaru? Uzavírám polední rozhovor nad mapou. Je to daleko, nemáme přesné zprávy, ale myslím, že by to bylo právě tak nebezpečné dobrodružství, jako cesta na murzuch do Tibesty a k Čadu. V době minulé války tudy chtěli prorazit vojenské konvoje, aby zkrátili dopravu černých vojáků do Evropy. Měli takové ztráty, že byla cesta opuštěna. Vedoucí hotelů nám potom ukázal maličký pokojík, kde budeme dneska spát. To víte, omlouvá se, my nejsme alžírský hotel Alety. Zítra vás přestěhujeme do malého domku v protější ulici, abyste měli víc klidu. Kdo by tady toužil po přepichovém hotelu? Jak se jezdí na velbloudech, na velbloudech? Prudké slunce unavuje oči. Stavby jsou bělostně jasné. Také lidé jsou většinou oblečeni do lehkých bílých oděvů. Evropané nosí prací plátěné kabáty a saharské kalhoty. Velmi směšné na pohled. Střih je nesmírně široký. Vešli by se do nich dva. Rozkrok je nízko až nad koleny dole nadkotníky jsou bohatě nařaseny a sepjaty těsně k noze, aby do nich nešel písek. Sedí se v nich znamenitě na velbloudech. Jak to ta zvířata sedlají, zajímá se René na tržišti, kde odpočívající skupinky kočovníků, obchodníků a lidí z okolních oáz posedávaly. Jezecký velbloud má před hrbem maličké dřevěné sedlo, položené na měkké rohožce, pokryté vlněné přikrývkou. Je připevněno džem, dvěma řemeny staženými pod břichem. Vpředu vybíhá sedlo do nosu, zakončeného křížovým držadlem. Na něm spočívají jezcové ruce, za ně se drží, když je velblou v plném cvalu. A jak se řídí? Tenkým řemínkem, problečeným v nozdře. Když kouše, ováže se řemínek také pod hubou. Chce to cvika dobrou rovnováhu. Sedíš jako na rozleně. No, a co když je zde spadne, padá do písku, co se stane? To je pravda, ale uteče mu velbloud. Čistoknový mehar je tvrdohlavý a špatně se sedlá, a řve, cení zuby a teprve po velkém domlouvání si klekne na přední kolena a potom si konečně sedne. Jezdec musí svléknout opánky, protože velbloudí krk je neobyčejně citlivý. Pak nasedne, z kříží chodidla v měkké hřívě, uchopí řemínek a rozjede se. Pojďte, vypučíme si velbloudy, navrhuje Anči zjedavá na každé další dobrodružství. To můžeme, ale ty nákladní, ne jezdecké, z těch bychom určitě spadli. Nákladní zvířata mají na hubě provazovou ohláku a sení se na nich na kusu rohože. Nesou zrovna tak člověka jako pitel obilý nebo datlí. Došli jsme na protější konec roz rozlehlého náměstí k bráně Transárské. Kanceláři začínají pracovat až ve čtyři hodiny. Ale v dílnách je rušno, vozy nemohou čekat. René hledá mistra, potřebuje autogen. Prohlížíme si hnědé řidiče a mechaniky. Jsou to ve směs chlapíci, arabové a berbeři. Je to zajímavé, že skoro všechny saharské autobusy a kamiony řídí dobrodí řidiči, zjišťuje René a má pravdu. My z Evropy máme značné vzdělání, umíme počítat, konstruovat, studujeme na vysokých školách, ale už dávno v nás vymizely schopnosti přírodních lidí. Takový člověk, jehož otec nebo děd byli ještě volnými syny pouště, má mimo žádný smysl pro život na sáře. Bez kompasu odhadne správný směr, má takzvaný ptačí mozek. Zdaleka cítí vodní prameny, a vede bezpečně karavanu nebo automobilový konvoj. Vyčte ze stop v písku, kam velbloudi šli, jak byli unaveni, jaký nesli náklad. Však o tom vypravují cestovatelé pravé pohádky. O takových šánbech psali nadšené verše arabští básníci. Říkali jim Hab el Rih, závan větru. Když jdou pouští, ve dne písek a v noci čtou hvězdy nepotřebují kompasy, sextanty, gonio, rádio, ani radar. Jen se podívají, nastaví nos proti větru a ukáží rukou většinou správný směr. Zajímavá smlouva a rádiový poustevníci. Zasičel modrobílý plamen autogenu a rozstavil první lom na našem podvozku. Všichni se zběhli a je jim divné, že Renda umí svařovat. Mistr zalévá vodou podlahu karosérie, aby se neprotavila. Mechanika máte dobrého, pane, směje se. Kdyby tady chtěl zůstat, hned najde zaměstnání. Je to jeho povolání? Není, je fotoreportérem. Ale člověk se má naučit aspoň trochu všem řemeslům. Nikdy se neví, kdy mu to bude dobré. Otevřeli kanceláře a jdeme k řediteli, abychom tam podepsali smlouvu o záchraně mnouzy. Rozložil podrobnou mapu. Až do Beny Abesu nemůžete zabloudit. Máme s nimi přímé spojení a kolem pisty je natažen telegrafní drát. Popisuje příští cestu. Tam doplníte vodu a pohonné hmoty. Jak to bude s naším benzínem, ptám se. Nedostatek je nepředstavitelný. Za litr benzínu se platí závratné ceny, ale vy jedete pod ochranu naší vlády a tak vám musíme vydat tolik, kolik potřebujete. Máme totiž ještě vlastní zásoby. Znovu se sklonil nad mapou. Z Beny Abesu pojedete pustou krajinou do Ker Kerzazu a ke třem studním před oázou Sba. Tam si kupte datle. V jižních oázách jsou prameny slané vody a když má datlovník z hora žár a ukořenou sůl, rodí nádherné ovoce. To jsou datle velké jak holubí vejce, až k jádru průsvitné, janta je žluté. Někdy voní ambrou, někdy granátovými jablky. Tady jsme takové nikdy neviděli, namítla moje žena a ředitel se trpce usmál. Ty jsou pro žaludky zdejších lidí příliš vzácné. Balíme je pečlivě do celofánu a do krabiček a vyvážejí se do ciziny. My se tu spokojíme drobnými datlemi. Chlebem pouští, jak říkáme. Ale jeďme dál. U všech studií na mapě vyznačených je poznámka, v jaké hloubce je voda. Máte lano a čber? Máme asi 30 metrů lana. Vezba je voda v deseti metrech pod povrchem, ale jinde ve třiceti i ve čtyřiceti. Dejte také pozor na vodu slanou, sodnou nebo magnéziovou. Tu nesmíte pít. Otevřela by vám střeva, dostali byste prudké bolesti a průjmy. Poslední dobrou vodu najdete v oáze Adraru. To je předposlední pevný bod před Tanezruftem, kde ještě žijí lidé. Tamnější studny zásobují podzemní vodovody které sbírají vláhu z dalekého okolí. V čem povezete vodu? V sudě? V plechovkách? V koženém pytli? Ve 20 litrových plechovkách. Naši řidiči si voří pitnou vodu ve vaku z ovčí nebo kozí kůže. Kůže propouští nepatrné kapky. Ty se na slunci vypařují a přeměna vody v páru spotřebuje teplo. Zásoba vody se tak uchová chladná. To dobře znám, připomínám. Když jsme jezdili v tropech, dělali jsme si jednoduché ledničky z lahví, obalených mokrým hadrem. Lahev se položila pod vyklopené přední okno vozu, obal se vypařil a voda schladla. V Adraru budete spát a příštího dne dojedete do Reganu, do poslední výspy nad nekonečnou pustinou. Cestou spatříte na jihovýchodě krásné zlatohněné duny. Tady už můžete zabroudit a na západ od tohoto směru není nikde nic. Ani člověk, ani stébro trávy. Na východě je ještě in Belbel a Aulev, in Arhar a Tit. Tam byste našli doklady dřívějšího života Sahary, zbytky z lesů. Vítr odval písek z kmenů dánověkých rostlin. Podívejte se, mám na stole úlomky jako těžítka. Na saháře tedy kdysi rostly lesy, a žili tu lidé. Jak pojedeme? Pojedeme z Reganu na jich? Vracím se k mapě. Obtížně, příteli. Pod osomělým Reganem už neuvidíte nic, jen písek a v noci hvězdy od obzoru k obzoru. Jeďte velmi opatrně. Kdybyste bloudili nebo měli poruchu, zastavte, čekejte a píte pomalu vodu. Náš záchranný kamion vás najde, možná až po několika dnech. Kdyby se vrátil bez vás, vyšleme letadlo. To je poslední pomoc. Nezapomínejte, že červená křivka na mapě není cesta v evropském smyslu. Je to jenom směr. A také kilometrové údaje jsou pouze přibližné. Asi 250 km pod Reganem je místo označené Fort Weigand. Co tam je? Nic, jen kusy plechu z převálečného stanu, pomačkané a roztahané větrem. 70 km na východ byste našli rádiovou stanici u Alenu. Jo, to je tam, co chytal telegrafista ryby. Nedivte se. Dojedou tam jenom šestikolové terénní automobily. Je to strašné vyhnanství žít o samotě u rádia, sudu vody a bedny s potravinami. A jak najdete muže, kteří tam jsou ochotní pracovat? To jsou lidé zvláštního druhu. Říkáme jim rádioví poustevníci. Hlásí se dobrovolně na taková místa. Milují poušť a svoji práci. Však je poznáte v binonu 5. Jak je tam teď po válce? Jako všude v poušti. Chtěli tam vyvrtat artéskou studni. Šli až do hloubky 360 metrů. objevili se stopy slané vody, která potom vystoupila vlastním tlakem až do výšky 60 metrů pod povrch pouště. Protože bidon 5 leží asi 60 metrů nad mořem, viděli v tom geologové další důkaz, že podzemní vody vodní spojení mezi propadlými saharskými řekami a Atlantickým oceánem je. Profesor Monod, ředitel francouzského ústavu pro Černou Afriku v Dakaru, našel na mořském pobřeží v jeskyních pod mořskou hladinou nějaké pravěké saharské stvory, snad mloky, ale nevím to přesně. Spouštili se do hlubin v ocelové kouli se švýcarským badatelem Picardem. Voda opravuje mapy. Přišel René a hlásil, že zavařil nosníky karosérie. Skláníme se nad stolem a sledujeme další pokyny. Do bidonu 5 dojedete v noci. Dejte pozor na světelná znamení, která vám budou tele telegrafisté dávat. Na východ a na západ od tohoto bodu není nic. Docela nic. Statil byste se v poušti. Je to jedna z nejopuštěnějších rádiových stanic na světě. Tak odlehlá jako stanice ve věčném ledu u Severní Točny. Jen je tam asi teplej, ne? Je to pec světa, pane. Proto otevíráme cestu do Gao až po září a opouštíme ji v květnu. V letním období tam není možno žít. Teplota na slunci jde k 70 stupňům. Ustane všechna doprava, pozemní i letecká. Červená křivka směru pokračuje z pět 5 k sudánské hranici do Lepriér. Co je tam? Také nic. Jen trosky maličkého bordže. Tedy domu. Hliněné pevnůstky. V písku leží vrak nákladního automobilu, který dojel až sem a už nemohl dál. To se stává. První živé lidi potkáte až v Sudánu, v Tesalitu. Tam je bohatý pramen velmi dobré vody. Proto jsme tam přestěhovali z jihu zásoby a benzín z několika míst, kde voda opravila mapy. Voda? Ano. Voda opravuje na sahaře mapy. Škrtněte si Aguel Hawk. Tam dnes v opuštěných stavbách jen hvízdá vítr a v noci štěkají šakalové a hyeny. Všechno sežilo slunce. Také Tabancourt můžete být vymazat. Vyschla tam studna. Ozval se telefon. Volá policijní náčelník. Ptá se, kdy uzavřeme smlouvu a vzkazuje, že nás čeká na večer v oáze. Prohlédne náš vůz, pneumatiky, nářadí, náhradní díly a předepíše nám zásoby benzínu a vody. Doporučuje, abychom si vzali na cestu malou vysílačku. To by bylo účelné, ale kam ji dát? Musíme odložit v kolom všechna zbytečná zavazadla, aby zbylo místo na plechovky s benzínem a vodou. Vyplňujeme smlouvu. Společnost se zavazuje, že vyšle záchranný vůz, kdyby o nás nebyly tři dny zprávy. Musíme se podřídit pravidlům konvoje a pokynům jeho velitelem. Složíme záruku 60 tisíc franků a jižní ředitelství v Gao nám ty peníze vrátí, když dojedeme. Odešlou si jen správní poplatky a cenu spotřebovaného benzínu. Benzín je tím dražší, čím jste hlouběji v poušti. Musíte platit nákladnou dopravu. Nemáme tolik peněz, abychom složili 60 tisíc franků v hotovosti. Vzpomínám na slib alžírského konzula. Odesíláme telegram. <těk> Tábor v oáze. Kolom Béšarem protéká bohatý vodní proud, mělká říčka mezi palmovými háji. Tam v příjemném ozduší čeká policejní velitel. Už se zase probouzí život. Slunce je níž a stíny jsou delší. Renda s Andulou jedou v minoru mne veze v bílém Renaultu muž narozený v Šanghaji. Vysvětluje, že si zamontoval do vozu osmiválcový motor z Fordky. Tady se všude věří, že jen silné automobily jsou dobré pro poušť. Vypravuje cestou, že nejmenší vozy, které kdy projeli Tanezu, v byly dva džípy. To jsou vojenská vozidla do terénu s velmi silnými motory. Vy chcete projíždět do Gao, potom až na Guinejský záliv a vysokou rychlostí zpátky? To není tak jednoduché. Opakuje stále starostlivěji. A když se to podaří, tak smekneme před vaším průmyslem a také před vámi. Bude to velká událost v dějinách Sahary. Proti oknům vozu se žene jemný písek. Brzdíme u skupiny několika důstojníků a dvou terénních kamionů Chevrolet, který se používalo v době války na dopravu střeliva. Kolem táboří nějací cizinci, muži, ženy a několik dospělejších dívek a chlapců. Mluvíte anglicky? zeptal se můj průvodce. Ano, proč? Máme tu nesnáze. Potřebujeme tlumočníky. Čeká tady výprava 24 angličanů, kteří opouštějí svou vlast a stěhují se do britských kolonií. Naložili na ty dva vozy všechen majetek, ženy a děti. Mnoho lidí se teď stěhuje z Anglie do kolonií. Hledají tam nové domovy. Britská vlána jim prodá staré válečné kamiony, dostanou malý příděl anglických peněz a smějí vyvést cigarety a čaj. To potom cestou prodávají. Ti zde se stěhují do Nigérie, ale nemůžeme se s nimi domluvit. Nikdo z nás nemluví anglicky a oni neznají žádnou jinou řeč. Potřebují benzín a jejich Chevrolety spolknou v poušti 30 litrů na 100 kilometrů. Sotva nám zaplatí benzín a na poplatky jistě nemají. Muž ze Šangaje si setřel z čela pota pokračuje. Chceme jim pomoci, je nám jich líto, ale nevyhnou se záloze 120 tisící franků pro případ v no pomoci v nouzi. A kromě toho by měli složit 720 tisíc koloniálních franků záruky, že opustí francouzské území. Západoafrická vláda se tak brání příchodu vystěhovalců. Vám tuto záruku Dakarský generální guvernér prominul, protože jste novináři a protože jistě nechcete opustit svou vlast. Ovalu nás vlhký vzduch palmového háje. Jdeme k anglickým vozům. Na tom prvním je potrhaná britská vlajka. Průkopníci. Jejich vedoucí, bývalý kapitán 8. armády, která váčila v Libii, je hezký, tvrdý chlapík. Bojoval jsem v barmě, říká nám smutně. Potom tam na severu v poušti, ale to mě nikdy nenapadlo, že budu komandantem vystěhovalců. Proč jsme bojovali, pane? Proč padly miliony lidí? Je mír? Je klid? Se běhli se muži, ženy a děti z nedalekých hliněných domků. Snad jsou tito prostí lidé šťastnější než my, usmál se trpce angličan. Prohlížíme si jejich pojízdné domovy. Ve vozech jsou vysutá lůžka, jako na lodi, pro děti a pro ženy. Muži táboří ve stanech. Vezou bedny s potravinami a potřebami pro domácnost, sekery, pily, lana, moty, kičbery na vodu, klády na výjíždění z písku, petrolejové vařiče a lampy, plechovky na benzín a na vodu, kotlíky, kufry a lodní pytle se šatstvem. Francouzský důstojník prohlíží pečlivě pneumatiky, motory a pérování. O stavu vozidel se pisují protokol. Povezou tisíc litrů pitné vody. To je nutné, je jich 24. Kapitán ujišťuje, že dojede. Jezdil s těmito Chevrolety v Libii a v Barmě a výsi A ostatní muži? To jsou také ve směs bývalí vojáci. Ovšem tolik vody a benzín to by nenaložili. Plukovní chvíli přemýšlel a pak rozumně rozhodl. Utvoří se společný konvoj. Transaharská společnost vyšle osvědčeného řidiče Araba Amu se silným americkým kamionem White Sapr. Ten vezme Angličanům vodu a benzín. Ke skupině se připojíme také my s Minorem. Amu pro nás naloží 100 litrů benzínu a 100 litrů vody. Má to jen jednu nepříjemnou podrobnost. Také jízda White Sappru se musí zaplatit. My musíme zaplatit 60 franků za kilogram nákladu. Angličané dají 130 tisíc franků a my 13 tisíc franků. Anči už jenom vzdychla. 20 tisíc za filmovou kameru, která hrčí jak starý budík, 12 tisíc za správní poplatky společnosti, 13 tisíc na doprovod Vajcapru. Je to drahé dobrodružství. Vždycky kapitán se bezradně utmá, usmál. Má šek na tisíc liber, nic víc a ten ještě bude vyplacen až Nigérii anglickou bankou v Kano. Francouzi se ještě chvíli radili a pak v zvítězil cit pro člověka. Vystěhovalci dají do zástavy svoje dva vozy a na záruku složí ty peníze, které mají. Odezdají šek na tisíc liber. Bude dopraven do Gao příštím letadlem. Ředitel jižní zprávy jej vrátí, až do dojedou. Dojednáno. Zítra podepíší angličané smlouvu, a pozítří konečně vyjedeme. CTK? Praha? Už se trochu šetří. Vůz bus, bus projíždí oázou a potom odbočí k poště. Ještě je čas, abych odeslal dnešní telegramy a filmy. Máte novinářskou legitimaci? Táže se ochodní úředník v okénku nadepsaném telegramy. Ano, je to šifrované. Odesílám zprávu podivného znění. CTK Praha. Bon Ved pis. Mi fil. Bravo. Pranon. Stop. Fae. Když jsme odjeli z Prahy, dala nám sportovní redakce Československé tiskové kanceláře seznam smluvených šifér, krátkých značek pro různá slova, která se pravidelně vyskytují v telegramech z automobilové jízdy. Telegramy z daleké ciziny jsou totiž drahé. Poplatek se platí podle počtu smluv. A tak se smluvená nesrozumitelná slůvka spojují do skupin, které si potom tisková kancelář rozebere a přepíše do srozumitelné řeči. Slovičko CTK to je Československá tisková kancelář. A Praha je Praha. Bon znamená šťastně dojeli, posádka vozuje je zdráva. Ved značí velmi těžký silniční úsek. Pis znamená pista v poušti. My film znamená filmovali jsme. Bravo oznamuje, že úřady nám vycházejí z tříc a slovo pranon hlásí zprávy v Prahy nedošly. Stop je konec sdělení a faje odesilatelů v podpis. Zní tedy celá zpráva takto. Československá tisková kancelář Praha. Dobře jsme dojeli, posádka vozuje zdráva, velmi těžký silniční úsek pistou v poušti. Filmovali jsme, úřady nám vycházejí síc, z Prahy, zprávy z Prahy zatím nedošly. Stop, fire. Osm slov telegramu nahradí depeši o 30 slovech. Úředník si ještě zapisuje číslo legitimace vydané francouzským ministerstvem informací. Opravňuje zahraniční novináře, aby odesílali telegramy za snížené poplatky. Večerní schůzka Na oázu spadla čistá noc. Připravili jsme si v přízemním domku železná lužka a minor, ten bude spát venku, pod palmami. Domorodí lidé teď sedí před mých domovů. Vypravují si denní příhody, hrají v kostky a kouří cigarety. těší kaváně drnká slepý muzikant nad dřevěnou loutnu se třemi strunami. Mědy číšník roznáší měděné konvičky se silnou kávou. Sedí se na zemi, takový už je tady život. Země je společným kobercem všech zdejších radostí i strastí. Před naším hotelem usnul uzdí malý chlapec. Zabalil se do roztahaného pláště, je chladno. Či je to dítě? Na to se tady radši neptejte. Nejste u nás doma, kde by se nad tím místě někdo sklonil a měl by plno starostí. Lidé by mu dali najíst, postarali by, postarali by se o ně. Co tady záleží na jednom berberském dítěti? Vedne někde posluhuje nebo roznáší vodu, snad pomáhá ve mlíně, kde se lisuje olivový ocej od olej a nebo smílá obilí. Přitočí se k prodavačům zeleniny, pohybuje měchem v kovářské dílně, sbírá datle nebo jen obtěžuje lidi na tržišti a žebrá. Jdeme do osvětlených dveří jídelny. U stolku sedí obvyklá společnost přijel hlavní ředitel transaharské salžíru a to je asi také příčinou, proč nás přestěhovali z pokojíčku do domku v protější ulici. Vešel bronzovně hnědý muž, ostřezané tváře, tak trochu podobný někdejším bojovníkům z Hogáru. Rozdílí se místnosti a pak zamíří přímo k nám. Jsem Amufilali, povedu váš konvoj, představuje se francouzsky. Prosíme, aby přisedl k našemu stolku. Vypravuje, že jezdí do Gao už 13 let. Začínal jako boj, pomocník a mazač, jak tedy říkají mladým spolujezdcům. Doprovázel zkušené kapitány konvojů na velkém oceáně Sahary, hrabal kola z písku, podkládal palmová, palmové kmeny a prkna, měnil pneumatiky a doleval benzin, olej a vodu do chladiče. Byl kuchařem na pistě, vařil čaj nebo černou kávu, večer dal do kotle kusy sušeného masa, trochu líže, hodně koření a když se dojelo do bidonu pět, upekl tam hliněné peci čerstvý chléb. Pak se vyučil v automechanických dílnách a konečně mu svěřili vůz. Pojďte, vypijeme spolu skleničku na šťastný průběh vaší jízdy, říká přátelský a pak rychle dodal. Když jsem na pistě, tak nikdy nic nepiju, kromě vody. Alkohol zatemňuje oči a mozek, necítil bych směr a neviděl bych nic v písku. Vy teď pojedete dlouho Afrikou, musíte se správně živit. Konzervy nejeste, to tady není vhodné. Usušte si maso z berana. Nemáme berana, namítám. Dám vám kus masa. Když jedu do Gao, koupím si někde v oáze z kopce a pověsím ho na slunce. Když se vracím, mám sušené maso. Dole v Sudánu si zastřelíme gale z gazelu. Máte nějakou zbraň? Teprve teď se rozpomínám, kde vlastně je naše pistole. V továrně ji ukryli do vozu, ale René ji nenašel. Když dnes odpoledne svařoval podvozek, schovali ji tak důkladně, že ji asi zase najdeme až v Praze. Zbraň byste měli mít, upozorňuje Amu. Někdy se stane, že lupiči přepadnou osamělý vůz. Po válce zabloudil z pobřeží do pouští mnoho pistolí a pušek. V jídelně hraje rádio. A teď právě slyšíme ve sportovních zprávách sami o sobě. Říkají, že je ten maličký automobil v Kolumbéšaru a že se chystá na cestu k jihu a že francouzská tisková kancelář bude denně podávat zprávy, kde jsme. Ještě dobré rady. A mu má radost, že povede cizince, o kterých se mluví a píše. Letos nám zmizel z konvoje Angličan, pokračuje v rozhovoru. Měl velmi silný vůz, ale porušil zákony pisty. Ztratil směr a nečekal, až k němu dojedou další. Chtěl si najít cestu sám. To se nesmí. Když jsme k němu přijeli, už nežil. Vypil vodu z chladiče. Kdybyste měli poruchu, kdybyste bloudili, zastavte, čekejte a pijte pomalu vodu. Dejte také pozor na miráže, na vzdušná zrcadla. Už pod Adarem spatříte nad Ergem je jezera. Je to žhavý vzduch, ten odráží sluneční paprsky. Když tom jedete, nic nezpozorujete, ale kdybyste opustili vůz a odešli na nějaké zvýšené místo, uvidíte jenom to zrcadlo. Vznikají na Tanezruftu vzdušné přeludy, Fata Morgana, zajímá se moje žena. Ano, vím, po čem se ptáte, paní, porozuměl. Najednou spacíte hory, písečné duny nebo oázu a když dojdete blíž, všechno se ztratí, jako by si s vámi hráli džinové, potměšený duchové sáry. Ale jak to vzniká, to přesně nevím. Může se Fata Morgana fotografovat? Táže se René. Fotografovat může všechno, co vidíš, ale nebyl by to zajímavý snímek jen méně ostrý než snímek skutečnosti. Myslím, že naše skutečnost bude dost ostrá i bez svaty Morgány, vznikl si náš fotoreportér. A to nás právě vyrušil muž ze Šangaja má radost, že si s arabským řidičem tak dobře rozumíme. Dali jsme vám nejlepšího průvodce, kterého máme, ujišťuje nás. Když se budete řídit jeho radami, jistě dojedete. Už jsme sestavili konvoj. První vyjede kamion jistého obchodníka z Oranu, ale ten jede jen do Adraru. Za ním pojede Amu Filali s vozem Vajcapr, pak váš Minor a nakonec oba ševrolety anglických vystěhovalců. Udržujte rozestup pěti kilometrů. Vy zítra ráno. Radostnou zprávu trochu pokazil telefon. Hledá nás velitel policie a žádá, abychom mu nějak prokázali, že nám dakarský generální guvernér skutečně prominul vystěhovaleckou záruku jinak musíme složit dalších 120 tisíc franků. Je večer, skoro noc, ráno vyjede konvoj. Co teď? Volám pilně Alžír, konzulův byt. Je to daleké spojení, 12 kilometrů. Rozhovor přišel před půlnocí. Konzul slibuje, že odešle veliteli policie Telegram. Kdyby bylo třeba, zaručí se za 120 tisíc. minutí záruky bylo pevně projednáno ale zkušenosti z Paříže se opakují. Neklidně usínáme v malém domečku. Věříme, že telegram do rána dojde. Konvoj do Gao. Krátce po osmé hodině raní opustil bránu Transaharské společnosti nákladní automobil z Oranu. Za chvíli po něm vyjel na Vajcapru a mu filali, a teď je řada na nás. Telegram z Alžíru ještě nedošel. Je 8 hodin a 10 minut a kapitán Artur prohlásil, že bez nás nevěde. Říká, že by to nebylo slušné. Sedíme mečky v malém voze a hlavou mi my letí myšlenky, co podniknul se odpověď z Alžíru spozdí. Bylo půl, byl půl deváté. V tom vyběhl z kanceláře technický ředitel a hlásí, že volala policie. Mají můj telegram. Propouštějí nás. Tisknu starter a mizíme v bráně. Angličtí vystihovalci nastoupili do vozu a vyjedou za deset minut po nás. A mu se ztratil. Už dávno zmizeli na severu zahrady a palmy kolem Véšaru. Teď se vyne kamenitá pista nízkými skalami, zapadá do zvětraných strží, chýlemi mi stoupá a pak zase drží brzdy přetížený automobil, aby si jel bezpečně do vyschlého korita. Velký západní erk, Hlásím našim a ukazují rukou na jihovýchod. Jako výběžky okrově žlutého oceánu šíří se do bezvodné pustiny první cípy nedohledné písečné roviny. Kde si na lesklém obzoru se vlní rozčeřené přesypy a první duny. V šedohnědé půdě, které bere vítr poslední zbytky vlhkosti a déšť nic nepřinese, živoří chudina rostlinné říše. Poslední skupinky nízkých palem, už neplodných a zšedlých žízní, stvrdlé keříky trnitých akácí, k zemi schýlené mimózy a poslední pruhy trávy halfy. Kovový teploměr povážlivě stoupá. Otevřeli jsme okna, aby byl ve voze průvan. Táci, ukazuje René k nebi. Možná, že to jsou cizinci, jako mi, napadá Anulu. Je právě doba ptačího tahu. Vlašťovky, čápy, všechno to letí k nigeru. Budou tam dřív než my, posteskrasilé. Když se budeme takhle courat s konvojem, uvidíme Dahomey za půl roku. Kde to jsme? Někde mezi Tarhitem a Igly. Co je to před námi? Nad pistou se valí mrač na prachu. Dojíždíme k tomu. Těžký nákladní automobil táhne přívěsnou cisternu. Vezevní benzín a řidič připojil gumovou hadicí přímo na karburátor. Spotřeba je veliká, tak co by se namáhal s doleváním. Kdyby mu ten benzín za zády chytl, poletí jako raketa. Už aby bylo. Předjedu, přece nepodejedeme v tom prachu. Houkám, ale pěti tu najede vytrvalé prostředkem cesty a cisterna poskakuje zprava doleva. Tlačím se na nich, chci předjíždět zavalen prachem. Nech toho, varuje Anči si na dálnici do, do Norimberka, kdy jsme vyjížděli z Prahy. Je to ten kamion z Oranu, co jel první. Jede s námi v konvoji. Jako druhý vyjel Amu. Kde je? Předjedu. Snižuji rychlost a podnikám další marní útok. Jak se přiblížím, řidič mi zatrasí cestu. Vyježdím z pisty do volné pouště a pak se sunu balvan nebalvan dvojkou a plným plynem pěti tuně před chladič. Zmizelo mračno písečného prachu a předními okny se žene do tváří čistý vzduch. Pista je volná. Kam to zmizel Amu, uvažujeme. No snad si zajel někam do oázy pro toho berana. Uvidíme. Ale nemohli jsme do večera polikat prach za tím člověkem Soranu. Kolik, tam se. René se podíval na měřič kilometru a potom do mapy. Ještě pět. A musíme hledat odbočku vlevo na Beny Abés. Oáza je trochu na východ od pisty. Jen kameny rozložené v určitých vzdálenostech vyznačují směr k jihu. V dálce se leskne v rozpáleném ozduší perleťové dno solného jezera a mění barvy jako motýlí křídlo. Kolik? Další otázka. Ještě dva. Zabloudit nemůžeme. Telegrafní tyče jdou až do Beny Adesu a tam končí. Dál už je pak jen krátkovlné spojení. Hoši, jestli to není vzdušný přelud, tak jsme tam, vykřikla radostně Andula. Bílá zeď s nápisem, šipka vlevo a už vidíme na nízkém návrši osunující stavby a zelené zahrady. Pod štíhlými palmami je brána Borže transahalské společnosti. Mít tak dobrou kameru. Benny a béř. To je krása sama. Zelený drahokem uprostřed velkého ergu. Jako bychom vpadli do arabské pohádky. Světla a stíny oči nechtějí věřit, jen se dotýkají palmových svazků, stepilých kmenů, načechraných korun, davu hnědočerných dětí, které se zběhly, usměvavých mužů a žen. Jdou nám střízvat maví muži v turbanech, s nimi bílá paní ve vzdušných, plátěných kalhotách. Podává ruku mé ženě a vede nás na čisté nádvoří Borže. Pojďte si odpočinout, v je příjemný chládek. Hned vám připravíme koupel a potom oběť. Budete tady spát? Vítá hosti. Spěcháme, odpovídám, pojedeme za okamžik dál. Na Sahaře nikam nespěchejte, usmála se. Je velká a člověk nikdy neví, kdy najde další oázu. René se zdržel u vozu, pak vzal filmovou kameru a zaměřil ji proti bělostným hradbám. Klapla, zastavila se. Znovu to zkouší, marně. Ještě chvíli smutně bloudil tou krásou a pak přišel za námi. Proč nemáme dobrou kameru? Takové miliony se u nás zdávají na filmy a my bychom jim to přivezli zadarmo, povídá. Na to teď zapomeň. Napijeme se, najíme, doplníme benzín, pošleme telegram a jedeme dál. Ještě chvíli jsme seděli v majické jídelně v příjemném šeru a stínu. Do svatého města Kerzazu. Kamení tluče do podlahy vozu. Někdy zašumí pod písek. Na jihovýchodě září v nízkém slunci zlatohnědé přesypy a hodinu po hodině se blížíme k posledním opěrným bodům, kde ještě žijí lidé. Jde to jen zvolna. Okraje Ergu se střídají s tvrdou stepí a k večeru jsme věli do vyprahlých skal. Slunce končí svoji denní směnu, a podle pisty běží prodloužený stín minora s velikým hrbem na střeše. Teď sevřeli úzkou cestu ostré zatáčky. René řídí, sněl tmavé brýle, aby jasněji viděl. Anči dlouho uvažovala nad mapou. Poslyšte, povídá konečně, jediným místem, kde jsme se mohli minout s Amou, je oáza Tarhit. Jede k ní odbočka z hlavní pisty a jestliže tam zajel pro maso, je teď někde daleko za tím obchodníkem z Oranu. Dojedeme do Kerzazu první. Kerzas. U jeho jména je na mapě poznámka Svaté město. Snad je tam islámský kášter. snad hrob nějakého světce nebo moudrého souce, jeho škosti dávno vysušilo slunce. Kolik? zeptal se řidič. 45. Za 40 minut musíme hledat odpočku před studní v Timudy. Ta otázka, kolik je teď velmi důležitá. Spolujezdec kontroluje na měřiči ujetou vzdálenost a srovnávají s hodinkami a s mapou. Když někam dojedeme, musíme se přesvědčit, že jsme skutečně v místě vyznačeném na mapě. Kdybychom jeli bez této jistoty dál, zabloudíme. Minor vyjel ze skal do roviny, ale teď se najednou rozsásla péra podvozku, jako by se pustila, spustila střelba z těžkého kulometu. Brzdíme a díváme se na pistu. Asi tu byl měkký hlinitý povrch. A taky spevnili kusem silnice. Ale povrch se srazil, jako by se země zamračila a naskočily jí vrázky. Nárazy se sčítají, rozechvíjí podvozek, vytloukají ložiska a čepy, uvolňují spoje. René nastartoval motor. Rychle nebo pomalu, ptá se, rychle. Zatni zuby a dej se do toho. Takové venité úseky budou v Sudánu taky. Musíme si zvykat. Jeď! jen pustina a hvězdy. Dejte velká světla a přepínejte je, křičí Anči. Musí křičet, jinak by jí v tom hromobití nikdo slyšel. Pista jde do skal, co kdyby byl někdo proti nám? Kdo by tady jel v takové pustině? Tady projede jeden vůz týdně. To je možné, ale nevíš, nejedeli zrovna dneska. Na osamělých cestách se nemá jezdit v noci. Řidiči jsou unavení, dívají se na díry před vozem a už jsou v sobě. Připojuji starou zkušenost. To už se nebe zasypalo hvězdami. Okny proudí do, chly, do plic chladný noční vzduch. Kolik? 23. René skrčený u volantu zpomalil. Něco nám mlátí pod vozem, slyšíte to, povídá. Tak to nech mlátí tady dál. Jsme dnes důkladně unaveni. Klíží se oči, bolí ruce a záda. Ujeli jsme od rána skoro 500 kilometrů a teď tě toužíme po klidu a po spánku. Znovu se rozvonila cesta. Zvozuje na chvíli strašidelný zámek. Ve tmě zmizela osamělá zasypaná studně a ve světlech přeběhla hubená gazela. Pak ticho. Pista se uklidnila. Něco tluče u pravého předního kola. Podívám se na to, znovu připomíná řidič. Za chvíli dojedeme k Timudy a do Kerzazu. Tam budeme spát. Dojeď pomalu a pak se podíváš na vůz. Za několik minut tam jsme. Zastavujeme na okamžik, abychom si prohlédli mapu. Vystupujeme z vozu a díváme se chvíli do černých dálek, omámených prázdnotou, vzdálenostmi a žízní. Kde si za námi na severní obloze je nízko nad obzorem velký vůz, nad ním severka, vězda plavců. Až sjedeme níž pod obravní kraka, objeví se souvězdí jižní kříž. Tak dál. Pista se zatočila do skal, těsnými zadáčkami, kde by se dva vozy nevyhnuli. Na pravým předním kolem něco naráží. Je to zřetelně slyšet. Proletěl povětroň. René svědomitě pozoruje pistu, na nebe se nedívá. Tati, jak se to dělali na minulých jízdách, když vám začalo něco mlátit pod vozem? Nijak, odpovídám. Otevřel jsem výchu, abych to neslyšel. González dojel. Kolik? Tři. Jeď pomalu, abychom neminuli ty mudy pak není asi 200 kilometrů nic jen poušť. Otážky motoru klesly a lehce ševelí v temném tichu, jako když se blíží letadlo k cíli a hledá plochu na přistání. Orientační zeď. Rozpadlá nezetelný nápis, šipka doleva. Teď ji ozářily naše světlomety. Odbočka prudce klesá mezi divokými skalami. Skřípy brzdy. Potom písí rovinka, za ní čtverhrané hliněné domky a vlevo dvě světla. Před branou stojí barevný voják, noční stráž. Jde k nám, zaví arabsky a potom připomí, připojil Bonsoir, dobrý večer. Sava, jde to? Zase každý nejdřív zajímá, jak vám na konci denní jistý je. A slovíška Sava, jak to jde, nahradí zbytečné řeči. Děkujeme za pozdrav, a ptáme se, kde je tu přístřeší pro cizince. Ukázal ke světu. Atansion, sáb, připomíná ještě. Pozor, písek. Jedno, svět, jedno, jedno, světlo opustilo svoje místo a jde proti nám. Chvěje se na konci plechové trubičky karbidové lampy a záhadná postava volá. Tedy Transarska? Kdo jiný by sem přijel než kamion společnosti nebo někdo z konvoje? Kde je patron, táží se muže v turbanu. Hledám vedoucího nebo majitele stanice. Ale člověk se svícnou zná z francouzské řeči jen pozdrav, dobrý večer. Zavedl nás do nízké jídelny. Na stolech jsou prázdné láhve, vzadu tmavá díra kuchyně. Ukazuje, že rozdělá oheň a to je nutné, třeseme se zimou. Rozumíme mu, že připraví večeři. I to je správné, máme pořádný hlad. Přiloudal se druhý muž v turbanu, za ním patron s manželkou, francouzi. A vy jste ta rodina s kapesním motorem, ptají se přátelsky. To jsme nečekali, že k nám zajedete. Vyprovovali o vás řidiči z pisty. Máte jistě hlad? A lidá naroženku s masa obeče brambory. Jsme tady chudí, je sem daleko, všechno dovážíme. Neprojel kerzazem kamion s řiditem a a řidičem a mu ptáme se nejdřív. Patron zavrtěl hlavou. A mu dobře známe, ale neprojel, vy jste dneska první. A kde je váš syn? Jste přece tři? Syn leží venku u vozu s montážní svítilnou a prohlíží podvozek. S klíčem v ruce pak vletěl do jídelny. Až vám zase řeknu, že něco mlátí, tak se nedívejte na hvězdy. Mohli jsme se zabít. Výkyvné rameno pravého kola vyslo na posledních závitech kulového čepu. Vytočila se korunková matice. Pojďte se podívat na to dopuštění pod vozem. Všechno je uvolněno z té pitomé zveněné pisty. Pojď se nejdřív ohřát, zmrzneš tam. Nepůjdu, mám tam na hodinu práci. Jdu za ním ven do noci a teprve nyní si všímám, že na dvoře, na rohožích a na spacích koberecích leží vedle oslů, mesků a velblodů spící lidé zahálení do blněných houní. Andula vyběhla za mnou a pomáhá ošetřit vůz. Jen jednu starost nemohu vyhnat z hlavy. Kam se poděl Amu? V tom proletělo skalami světlo. Za okamžik brzí v písku kamion, za má cisternu. Je to řidič, který nás nechtěl pustit vpřed. Na boku je, vozuje nápis v González Transports Oran. Čin proti kolektivu. González vystoupil z vozu. Za ním sklouzl do písku jeho arabský spolujezdec. Je mi divné, že nepozdravili. Saharský svět je přece tak zdvořilý. U společné večeře nás chce patron se známit. González s tím není nějak nadšen a sotva odpovídá na moje otázky. Potom požádal, abych se s ním posadil k vedlejšímu stolku. Je v tom kus odvahy vydat se na cestu napříč Saharu v takovém malém automobilu, povídá vážně. Ale jste člověk z Evropy. Neznáte zákony pisty, pane. Proč jste mi nechtěl uvolnit cestu? Zašlá pro zbytek cigarety. Jedu letos s tímto směrem po dvanácté. Jen proto vás dali za můj vůz doprostřed konvoje, abych vás chránil. Proto jsem dělal všechno možné, abyste mě nepředjeli. Máme rychlý vůz? Bráním se ještě. Nemyslete evropsky. Co kdybych potřeboval třeba já vás? Ku drátu, podložku, svíčku, klíčky. jsem zatil. Pomohl byste mi? No určitě velmi rád. No tak to vidíte. Měli jste zůstat na svém místě. Ujeli jste mi a Amu vás teď hledá na pistě. Za oázou igli jste si spletli směr, sjeli jste na vedlejší cestu. V Beni Abésu, kde jsme dnes chtěli spát, řekli, že pokračujete do Kerzazu. A mu mě vysal, aby s vás chytil a jedu jako ďábel. Sám čekal na křižovatce až do půlnoci. Má strach, že jste zabloudili. Dojede někdy kránu a bude velmi unaven. To není dobré pro sárské řidiče? Mlčíme. González pak ještě dodal. Letos na jaře jel v konvoji Angličan se svou ženou. Předjeli vedoucí kamion a zabloudili pod Reganem. Ztratili nervy. Našli je za tři dny a ten Angličan ležel na písku s pistolí v ruce. Zastřelil ženu a potom sebe. Dobrou noc. Někde daleko v pustině napravuje hnědý amunář řezích proti zákonům pisty. Za ním se tlukou v kameni ševrolety vystěhovalců, pro které byla cesta až do Kerzazu příliš dlouhá. Jedou pomalu. Prodloužili denní úsek o 150 kilometrů. To od nás nebylo správné. Mrtvá oáza. Spal jsem zlehka. A ještě v měsíčním světle jdu z domu do mrazivého vzduchu. Svaté město, sídlo prorokových služebníků a znalců Koránu, probudí za chvilku kohouti. U amerického vozu White Supper spí Amufilali. Jeho boj už snáší suchou trávu a třísky. Bude vařit snídani. Vyjedou s východem slunce. V někdo rozsvítil a na terasu chodí tiché postavy poutníků a obchodníků, kteří sem dojeli v noci. Snad je tu dnes někde trh na křižovat se pist. Oslíci a velbloudi přinesli pytle, koše a benny. Někteří muži se ústivě zdraví, objímají se a líbají na tváře, nebo si podají ruce a pak je políbí tam, kde se Se Sedám si do písku vedle spícího Amu. Probudil se. Mír s tebou. Přijel jsem pozdě, ve dvě ráno, říká mi. Ujeli jsme ti. Za Gonzálezem bylo mnoho prachu, jel příliš pomalu. Naše pořadí bylo za tebou a ne za ním. Tak jsem předjel. Vím to. Pojedeš do Adaru první, rozhoduje moudře. Smluvíme se přesně, kde na mě budeš čekat. Připravte si vůz, brzy bude den. Pojedeš 15 kilometrů a najdeš křižovatku. Mineš písečnou cestu za zavátou a velmi úzkou. Pak tě dovede pista až do Ázie zba ke třem studním. Tam čekejte, až dojedu. Tamnější voda je slaná, nepijte ji. Doplňte si zásoby ze sudu z mého vozu. Svítá a východní nebe bledne. Boj nám nalil horký čaj. Přišla Ančí, potom René. Ve vsi kokrají kohouti a teď zazněl zbožný zpěv z minaretu. La la lá, huan muhamed ráslu, la volá kněz právě tak zde, v maličkém lidském hnízdě, jako nad slavnými mešitami na severu. Muži se obracejí tváří k východu, Klekají do písku, dotýkají se čelem země a v vroucně se modlí. I Amu vyzývá všemohoucího. Omluvil se potom. Modlím se jenom na pistě, když jedu do Gao. To nevím, co se může stát a kdy budu Boha potřebovat. Roztočil se dvoulácový motor. Minor se rozkléval v písku a mizí ve skalách. Vyjíždíme do širokého údolí. Pod nádhernými přesypy jsou zvětrané trosky vesničky, před nimi je hrob zdejšího Marabunda. Nad vyschlou studní visí zbytky lešení. Také hřbitov je tu z kameny úhlav zemřelých. Duny září jako zčeřené vlny zlatého prachu. Zaplavilo je vítězně slunce. Ohlížíme se na mrtvou vázu. Vyschla studne, zvadly palmy, odešli lidé. Písečné přesypy postupují k východu. Spolky další lidské sídlo.